Mladý funk z Tchaj-wanu si časně z rána vyrazil ven. Potkal mladou ženu, v náručí nesla nějaký ranec a kráčela sama. Funk přidal do kroku a dohonil ji. Bylo jí asi 16 let a byla neobyčejně krásná, takže jeho srdce v ní i hned nalezlo zalíbení. Zeptal se jí, jak to, že chodí venku tak samotinka a ještě za úplné noci. Dívka odpověděla. Náhodný pocestný. Náhodný pocestný. Nemůže rozptýlit mé hoře a zárutek. Proč se mě vyptáváte? Co vás trápí, paní? Snad bych vám mohl pomoci. Neodmítejte mě. Moje rodiče, posedla touha po mamonu a prodali mě za rudá vrata do bohatého domu. Paní domu však byla velice žárlivá. Od rána do noci mě týrala a spílala mi, takže jsem to již nemohla vydržet. A uprchla jsem. Na otázku, kam má namířeno, dívka odpověděla. Uprchlíky jako já. Uprchlíky jako já. Uprchlíky jako já. Nemůže mít žádný pevně vytčený cíl. Mladík poznamenal, že jeho chudobná chýše není daleko odtud a že by byl velice potěšen, kdyby ho poctila svou návštěvou. Dívka s radostí souhlasila. Když uviděla prázdný domek, zeptala se ho, zda nemá rodinu. Mladík jí vysvětlil, že je to jeho studovna. Je zde velice krásně. Je zde velice krásně. Je zde velice krásně. A chcete-li se slitovat nad svou služebnicí a zachránit jí život, musíte vše uchovat v tajnosti a neprozradit mě. Mladík souhlasil a pak vstoupili na lůžko. Potom jí přikázal, aby se skrývala v domu. Uplynulo již několik dní a nikdo o tom neměl ani tušení. Pak Funk naznačil své manželce, paní Chen, co se stalo. Paní Chen se obávala, že by mohlo jít o ženinu z nějaké mocné rodiny a radila mu, aby ji poslal pryč. O tom však Funk nechtěl ani slyšet. Stalo se, že šel náhodou po tržišti. Potkal tam taoistického kněze, který se na něho polekaně podíval a začal se ho vyptávat, jestli se s někým nesetkal. Funk vše popřel, ale taoista mu řekl. Zlý opar obtáčí vaše tělo, nač tedy lžete.